Před 4 týdny se v Kobylí odehrávaly dětské hodečky a protože čas plyne jako voda, máme tady hody. Tentokrát jsme natáčeli nedělní hodovní den a začínáme u prvního stárka Šimona Chytky. V letošním roce jsou hody v Kobylí něčím výjimečné, a to tím, že jsou čistě chlapeckou záležitostí. 3 Šohajové, Šimon Chytka a Krištof Řačák jako první a druhý stárek a Jakub Hamán jako sklepník byli hlavními organizátory hodů za pomocí chasy a také svých rodin. Dneska vychází kluci z hospody, jdou průvodem, vlastně, když teď nejsou holky, tak jdou pro mě. Budeme tancovat tady před domem, poté se přesuneme průvodem do Zmole, kde proběhne focení a odtamtud opět průvodem půjdeme na solo a tam už bude probíhat zábava. Ale to neznamená, že určitě děvčata v kroji neuvidíme, takže kolik letos máte děvčat? Tak včera jsme napočítali 35 párů, což je tady asi nejvíc, co jsme kdy měli, ale holky tancujou i tak, i když nemáme stárky, takže se snažíme jich vyvést i tak. Celé hody u vás trvají jak dlouho a co se vlastně děje ty předchozí dny? Hody trvají 3 dny. My během, vlastně hody jsou v sobotu, nedělu, pondělí. Ten týden předtím od pondělí do pátku my chystáme solo jako kluci, aby to bylo všechno nachystáno a aby mohla být zábava od máju. Tak celkem máme 4 majky, dávali jsme vlastně ke každému stárkovi plus ještě starostovi. Museli jsme zajet do lesa vlastně, přivést si je na solo, opracovat, nazdobit a potom ve středu probíhalo rozvážení. Rodiče pomáhají vlastně obíhat třeba kapelu, ptají se, asi mají všechno, při nejhorším přinesou nějaké občerstvení. Pondělní program většinou patří zavádce, takže i přesto, že nejsou stárky, bude zavádka? Ano, zavádka bude, máme vlastně nějakou modifikovanou verzi, kterou teď ještě nebudu prozrazovat, protože je to takové překvapení. Od prvního stárka už se průvod přesouvá na Zmolu za doprovodu dechové hudby Lácaranka. Je třeba si odpočinout ve stínu a také se společně vyfotit. Využili jsme čas a pozvali jsme si potenciální budoucí stárky na slovíčko. Co si myslíte, že taková stárka má na starost? Tak jako zorganizování těch hodů. A já to beru osobně jako vlastně součást toho chození v kroji. A chci to zkusit a zažít si to. Tak určitě budem mít na starosti jako celý ty hody, jako například takový ty estetické věci a zařizování různé. Děvčata, já vidím váš nádherný kroj. Kolik má vrstev a jak dlouho jste se do něho oblíkali? Tak tenhle má momentálně 6 sukní i s tou vrchní a oblíkání trvalo tak půl hodiny. Už to máme naskoušené. Kolik lidí vám s tím pomáhá? Mě oblíká jedna paní tady z Kobylí a mamka pomáhala. Co bylo vaším úkolem na těchto hodech? Tak jako týden chystání před hodama jsme jim pomáhali zametat, na tancování jsme dělali solíčka. Co pro vás znamená kroj, když se do něho oblečete, jak se cítíte? Tak rozhodně nějaká tradice a celkově ta krása, ta nazdobenost. Tím, kdo už 2 doma stárku měl, je i starosta Kobylí pan Pavel Kotík. Nejsou to jenom starosti hodoví, to znamená ty 3 krásné hodoví dny, ale jsou to starosti celoroční, protože už od Štěpánské zábavy, kde se volí stárci a stárky,
nastává ten roční běh jak pro mládež, pro stárky a pro stárky, tak i pro rodiče. No a je to od pořádání krojového plesu, účasti na různých akcích, ať už jsou to dětské hodečky, zarážení hory, samotný krojový hody, které jsou teďka v červnu, tak další a další aktivity. A samozřejmě část té odpovědnosti padá i na rodiče. Takže jsou to starosti velký a jsou to starosti dlouhodobý. Sklepou už přechází průvod do Sokolské zahrady, kde chlapci zatančili verbuňk a také solo pro stárky a chasu. Průvod a celkově hody jsou přehlídkou krojů. Já se hrozně rád do toho kroje oblíkám a to, že můžu být starek, je pro mě obrovská čest tady v Kobylí, že tady můžu, prostě ti lidi jsou tady prostě všichni skvělí a máme super partu tady v chase a jsem rád, že to takhle je. Různá sóla na tanečním place k hodům již patří. V Kobylí měli například bublinkové sólo. Určitě bych, myslím, že můžu mluvit za všechny, poděkovat určitě rodičům a vlastně každé rodině, která se tady zapojuje vlastně od vybírání vstupného plus roznášení u domu. Je na to potřeba prostě spoustě lidí, takže jim za to moc děkujeme.